Pětku ne! OK, takže zdravím tady Bubu, já vás jenom musím novýho videa. Dneska jdeme speciální challenge s tělou s Dodem. Čau. A v dnešním videu se zahrajeme hru Wild Rift, což je vlastně volko na mobil, ale ještě předtím, než se to zahrajeme, tak bych vás chtěl poprosit. Dáte si všichni dole v popisu Wild Rift, protože jednomu z vás se to stáhne, dám 1000 V-Bucksů. A tak tady si ještě před Wild Riftem dáme jednu rozehru rychlou o 200 korun za každou porážku. Rozehřeme se tady s tom ringu na prsty. Mimochodem, vy můžete poustat fotky vašich prstů na Instagram, jak hrajete. Fotky vašich prstů. Ne? Tak tež můžete přidat na Instagram fotku vašich prstů, jak bojujete s někým, nebo nějakou prostě fotku prstů, jak máte. Všechny fotky lajknu a možná někomu dám i follow. Hashtag Wild Rift, hashtag VTU, hashtag Team Buba. A v neposlední řadě se můžete připojit do našich Wild Rift týmu a někdo z vás bude soutěžit o mikiny a další spousty různých sen, takže budu rád, když se připojíte. V dole popisu vám připnu komentáři, jaký se jmenuje můj tým. Jinak to bude Buba tým, takže se můžete připojit. No a bez dalšího zdržení, Dodo, pojďme jedna verzina o 200 korun, tak jo. Tři hry, máme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, pět, pět, šest, pět, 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 ale držím. Čekač, kámo, na, dobrý. Víte co, radši pojďme rovnou na tu bolestivou challenge. Ty vole, kámo, já nevím, já jsem možná tam proti botům. Ah, ty d***le, vole, ne, ještě jsme ani nezačali, vole. Ty jako, já jsem zpocený. No já začínám být zpocený docela. Každopádně, mám tady video z Wild Riftu, z Dodem. Ahoj. Dáme si normálně PvP, jo. OK. Já nechci ADčko, kámo, jdu taky jungle asi jako ty. AD, kámo. Je AD, ne, kámo. Kámo, chápeš, to bude bylo tak svině. No a fakt... co když třeba dvakrát můžeš jenom. Dej si mid. Ne, kámo, ne, nedělej to, fakt já jsem úplně vystresovaný z toho, lidi. Ty víš co, já jsem ADčko, ale fakt to bude za každou smrt, OK, rozumíš tomu? Rozumíš, co je za každou smrt? Jako za každý hit jako, a zvyšovat za každou smrt. Jo, kámo, jak moc špatný to je nápad? ADCčko? No. Tam je nádherný nápad. Já jsem si to je docela kravina, kámo. Tak jo, má tady hru, pozor, akceptuju teď. Your lane jungle, WTF, kámo, já jsem jungly. No tak já nevím, kámo, jestli chci jungly. Pojď mástra. No, tak jo, beru si mástra, nechal si stojit to stejný? Jo. Ukáž? Ne, ty deb, nech toho, vole, netrol, fakt ne, kámo. Nulu ještě, kámo, ještě jsem neumřel. Však jednička, to je pojíčka. Ty kokos, já jsem kámo úplně zapocenej, fakt. Já bych začal od dvojky. Ne, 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 dej tam nulu, a věř mi. Dvojka. A, o, už to cítím, ne, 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 dej tam jedničku. Já se bojím. Ne, nech to, vole, já to sám slyším, jak tam ti zakáčeš. Ne, hej, je to, počkat, ale vlastně já si můžu dělat, co chci, jakoby. Ne, nemůžeš, kámo. Ne, fakt to nemůžeš, prostě, to ti říkám. Já začínám na dvojce, teda. Ne, ne, ne. Já začínám na dvojce. Kámo, já si taky nechal na jedničce, chápeš? No, ale... To byla tvoje chyba. Ne. Nebo já začnu na čtyřce. Ne, dej to zpátky, dej to zpátky, dej to zpátky, dej to zpátky. Dej to zpátky. Mě nikdo nepomůže, chápeš, pitomci v týmu. Kámo, fakt já se u těch hry potím, nech toho, fakt toho nech. Dej to pryč, kámo. Jsem zapocený jak web. Dej to 15. Dej to no, tak začínáme na dvojce teda. Ne, já mám stres, tyhle přísahám. Já jsem se jenom zdebil, nech toho, já tam slyším, co tam mačkáš, dodá. Ne, fakt toho, slyšíš, se tam mačkám. Já slyším, co tam mačkáš právě. Nech toho. Ty tam máš dvojku, kámo, já to vidím. Začínáme na dvojce. Ne, začínáme na jedničce. Začínáme na dvojce. Ne, na jedničce, na jedničce. Začínáme na dvojce. Ale za chvilku byl pro naší první akce, ať tady máme trošku to akčno. Ale ty, já nevím, kámo, bojím se, jak na dostanu hit. Dej tam tu jedničku. Já to vidím. Dvojka, začínáme na dvojce. A ještě když budeš říkat, že začínáme na jedničce, tak začneme na čtyřce. Ne, to zkusíme, máš tady seřežu. Tak? Ne, dej to. Aaaa, ty debile, stop. Dej tam tu dvojku, ne jedničku, tam dej se s ní. Co tam bylo, nech to bylo? Čtyřka. Ty jsi normální. Nech toho, asi mi to spálilo chlup a pálí se. Ještě ty. On typek umřel nahoře, okádu na něj. Co dáš, když se tady co zabiju, tady jsem kill? Nic, začneš od dvojky, za odměnu nebo trojky. Ukáž, co? Tak mám dvojku. Nech to. Když se on je noob, takže já mu to tady takhle stýlnu. No, on je neviditelný, to je pasivka. No, ale jenom křovina. Ne, i normálně. Co? Já už bych to chtěl nějaký hit. Já vy, no já vím. Nechceš jít fighty? Ne, ne. Když to dáš jedničku, jak půjdu teďka hnedka fighty na bot. Mám, přizám. No, mám tam jedničku. Uka. Ne? No, jde okay, jednička. Ok, dobře. Vyjde jednička. Tak jdu fightit na bot. Ukáž? A kámo, prostě všechny linky pušlí reálně. Tak běž, máš jedničku, kámo, to vůbec nebudeš sejtit. Kámo, běž tam fightit, ne? Běž tam fightit. Já jdu. Počkej, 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 mám nějaký první fight. Let's go, ty upůlcená nula, pojďme. A ty dementa. Dostal si. Dostal další hit. Ne, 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 já teďko nemohu, nedostal, nejsem dead, nejsem dead. Když umřeš, tak ti dám pětku. Co? Ne, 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 pětku ne, pětku ne, pětku ne, pětku ne, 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 zkus to, nech toho, nech toho, nech toho. Jseš debil? První smrt, jsi na trojce. Ne. Jo? Kámo, jak můžu fajit ty debil? Jo, jsme na trojce. Trojka... Už není švanda. Jako, už to bolí, no. No, to už jako hodně bolí. Ještě člověka ke mně, kámo, mě bolí každá věc. Mě bolí můj první rozchod, kámo. Pojď za každý hit, na trojce hezky.
No. Au! Au! A, hej, už nezastávají ty. Kamo, ty vole, proč já šipané takhle funkci? Dá platí to moc nebojí, takže já bych ne, dal čtyři. Ne, nech tam trojku ještě, ne. Ty jsou agresivní jak bejci, kámo, what the fuck, už jdu chlapit. Tak běž. Počkej, ale nikdo není. Boom hit, boom hit. Nikdo ne, ni. Chápeš, kde ten tým? Běž tam. Ne, bečkem. Ty mě chceš kámo nabejtit, já to chápu. Nechci, já ti radím. Ne. Flešni tam. Ne. Nám jak něco dělá, halo. Můžete na mě něco udělat, chyba něco? Kámo, co já dostávám, že ty? Protože jsem se šmíhal. Další. Au. On začíná takový hořet. Tak já bych dal ze strany pala. Fakt ne. My vyhráváme nebo ne? Však vedete, 10-7. Jo, no ale tak jo, díky mně, já mám 2-1, chápeš? Počkej, víš co? Otestuj jeden takový hit, jenom jim je. Trojku, mám otestovat? Ah, to není trojka, ty vole, to není trojka, ukaž to. To není trojka. Já už ty to měníš, furt, je to jasný. Jsou tam. Tak jo, mám zapnout boty, tu dává taky speech boty. Jo, a ultinu. Tak jo. Jau, ty krvěl! Brzám, že ty kám, brzám, že ty. Nehituje, vole, jsteš normální. Však tě hitoval, to nejsou. Ne, bum, další hit. Dead? Už dead? Prosím, prosím. Ne, au. Musím asi dead. Au, nikdo nehituje. Nehituje nikdo, vole. Au. To je trojka. Už bázen, vole. Tě mám na ní jít znova? Jo. Ne, dobře tam čekáš. Tak jo, jdeme, let's go! Čekám, utinu. Když má... Au! Au. Já tam jdu. Ještě to zádem, pojď. To ještě tam. Další hit. Dám umři, prosím, dostáváš, půjdete. Oh, let's go! Ne, stop! Však dostáváš, na tom byl Ignite. Kam, ale já jedu docela, já jsem docela dobrý za toho Mastera G-ho. Oh shit. Další hit? Nedostal, au! Dostal, si kecáš! Počkej, ne, pomoc! Další hit. Dobře, žiju. Kámo, těch zdrhá. Hej, běž fajně, nebo ti dám pětku. Běž fajně, nebo ti dám pětku. Okay, ty seš made do. Nech toho, to není pět, já tam vidím, ty jsem přijal hodně. Je tam trojka. Prosím. Boom, hit. Au. No, dobrý, ale tu jak do... Au, ty se nedostal nikam nic. Já jsem se misklik. Nech to. Je tam pětka. Stop. Když umřeš, tak ti dám pětku. Ne. Jo, děkuji, ty seš bůh, kámo, ten týpek věděl, že hraju tu čelič, to je frajer, bro. Jdi to zpátky, pojď sem. Nech toho. Au, ty č... Kámo, to začíná bolet reálně. Nech toho, kámo. Teďko to nedávám, jo, já to tímhle tlačítkem. Nech toho, kámo, to se dává za prohru, chápeš to? Za prohru, nech toho, pojď sem, pak. Co mám koupit? Bráko, co mám koupit, ty vole? Jej, máš 10 sekund, nebo ti dám 10, raz, dva. No, když vědím. Kámo, ty vole, pojď, ty jsme úplně všechno prohráli skoro. Jdu na ten bod, kámo, stavuj to. Hvězdnej play. Tak připravuju si trojky na hity. Tak pojď, Au. Ne, kámo, prosím, pomožte, prosím. Au, už nikdo nehituje. Kámo, let's go, tak tohle je docela chytý challenge. Jestli konáš 15, tak posledně gauč, nech toho. Tak jo, doufaj, dětka. Je fajně, nebo dám to, co tam ukazuju. A co tam ukazuješ? Ten... Prosím, jak to hitně aspoň jeden hit. No, ty vole, no. Kámo, ale ty furt zdrháš. A ty nedáš hity, tak zapomněl zase trošku. Víš, proč nám hity? Ne! Chceš zde... Au! Co kecáš, že tě dal? Co to bylo? Šestka. To bylo, ale to bolelo, kámo. Co je můj tým umřel? Běž tam, nebo ti dám desítku. Až umřeš, tak ti dám takový speciální. Ne. Nech to! Au! Dávaj body si kaj! To je servička. Dět vlastně umřel, takže za každou smrt ti dávám pětičku takhle. Já za každý hit. Au! Stop, já nemůžu tady. Au! Stop, už nefajtí nikdo nic. No a teď mi kecal, že neuří. Stop, no vole, super. Aha, tak jsem to dál. Za každý hit, že? Boom. Au. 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 Au.
Ty zm... Nepocem? Ne, já nejdeme do tebe už, kámo. Tak mi nejdeme hladač. Čum na ten flag, vole, jak se zapomněli, chápeš? Ty jsi tak pitomec. Jsou koláče, ty vole. Každopádně, ať jsou všechny úplně všechno dotyčilo. Já vám děkuji za zvědí, pokud se děláš sem, tak ještě tady, tady máte toto video. A já vám děkuji za zvědí, uvidíme se, ne, uvidíme se u dalšího. Já zdravím. Uvidíme se, že ne, čus. Tak ta svíčka vůbec nebolí. Kámo, jo, jo, bolí.